Takže zdravím lidi, vítám vás tady u dalšího komentovaného replaye s Karem 45T. Myslím si, že už asi posledního tady z této série, nebo takový té minisérie replayů s Karem. Každopádně já jsem rád, že jste mě dali vidět v komentářích, že se vám ty videa přesto líbí a že vás baví, i když to je tank, který samozřejmě většina z vás asi nemá, protože není příliš populární a musíte pro něj hrát CVčka a teda a teda. A takže jsem moc rád, že vás ty videjka s tímhletím strojem bavili. No a tahle ta poslední bitva, kterou si teďka ukážeme, je spíš než o taktice nebo nějaký epický koncepce o tom, že si myslím, že je zahraná fakt čistě, správně a tak nějak, že se z toho dá něco vzít. No to dodat, že je to podle mýho názoru asi úplně nejideálnější matchmaking, který může být. To znamená, máte full desítky bez lightů a bez artin, jenom se třema TDčkama a máte tam 9 heavy, to je strašně moc. Tohle je opravdu matchmaking, který se nestává často a díky těm 9 heavinám máte 35 000 necelých HP pool celého nepřátelského týmu. Pro představu třeba, kdo s tím nehrajete nebo to nesledujete, na desítkách, pokud tam jsou dva lighty a dvě artiny a třeba nějaký metka a TDčka, tak běžný HP pool bývá zhruba o 10 000 menší. To je jako strašně velký rozdíl. Takže já jsem se toho rozhodl využít a jedu na káčkovou linii. Už tady vám krásně ukážu první pozici, která se dá využít, s tím, že tohle je samozřejmě spot, který, nebo celkově ta strana mapy, se hraje především s tankama, který mají nějakou věž, nějaký turret armor, myslím tím, nějaký pancíř na věži. Protože tady máte nádherný úhel, kde odsaď na vás nikdo nemůže, odsaď na vás nikdo nemůže a vy můžete úplně zadarmo střílet tankům do boku. Bohužel je lepší teda je probíjet, což se mi u té 260 nepoprvý nepovedlo. Nepodruhý na 6, jo. No a 780 taky pochopila, naše 277 mají teda myslela, ale tady už další rán nestíhám. Každopádně hned hezký začátek, 850 damage a my můžeme pokračovat dál, v klidu si nabít. Díky tomu, že je to takovýhle matchmaking, který je nutno dodat opravdu nestandardní, tak já si můžu dovolit malinko hrát pasivně nic, nemusím úplně spěchat, nemusím nic vymýšlet, těch HPček je tam fakt strašně moc. No a můžu si tu Dunu hrát tady z téhle strany, která je zase ideální na tenhle ten úhel. Jak říkám, na tuto tu pozičku je potřeba tank, který má depresi děla a ideálně i nějaký pancíř na věži, samozřejmě dá se tady zahrát i třeba s leopardem, ale bude to těžší. Jakmile třeba budete mít 140 nebo něco, tak tady jste zbytečný. Tady jsem díky dohledu spotnul vzora na středu, bohužel mě na něj chybí tak půl stupně nebo stupeň deprese. A přemýšlel jsem, jestli mám jít zahrát za tím naším vzorem, každopádně nakonec jsem se rozmyslel, že ne. A zpětně se toto určitě bylo správné rozhodnutí. Mezitím mě tam přistalo 910 spotů za ten spot právě vzora 55 na miru. No a jak jsem říkal před chvílí, on teďka úplně není důvod někam spěchat, není důvod do něčeho tlačit, je to stále 0-0 minutu a, nebo pardon, 2,5 minuty po začátku, já už mám 3000 kombinovanou damage a nemám důvod teďka někam chvátat. Takže tahle ta Duna je většinou váš kamarád na tom flanku, samozřejmě musíte si dávat pozor, je to daný tím, že teďka není Artina. A kdyby Artina byla, tak asi tady budu dostávat docela bobu. Každopádně, vidíte, že ten jejich tým malinko ztratil trpělivost a ten konkurent dělá hroznou chybu. A stačilo si takhle počkat, stačilo si tady v klidu vydržet na této pozici, oba dva ještě k tomu netrefili. A tady jsem měl štěstí i na hejroli a mám tady z toho nádherný klip, který je nějakých 1750, možná nebudu teďka počítat z hlavy. 73, no jo, 1750 plus minus damage. A takže úplně easy damage pro mě a zase je to teprve 1-0, teprve teďka umřel ten vzor na středu, pohodička, chill, nikam nespěcháme. Už teda samozřejmě naše estovka vzor jedou, takže zase si říkám, že nemůžu tady jako nic nedělat, protože oni samozřejmě budou tlačit toho konkurenta s tím kranem dál a tím, že budou tlačit dál, tak ta moje pozice je k ničemu. A už bych tam neměl vůbec žádný vliv na tu hru. Takže zase ideální stav s Karem. Přesouváte se, u toho nabíjíte. I Karen už je one shot. A konkurent samozřejmě nějaký HPčka ještě má. Tady na tom flanku je největší problém vlastně dostat se tady přes to rovné prostranství, kde když oni na vás píknou tady spoza toho, tak oni jsou v haldownu a já jedu pořád. Já jedu pořád jako přes nic, takže oni mě můžou nastřílet, ale velmi dobrý move udělá naše 277, protože když najedete tady semka dozadu, tak tady z této pozičky máte taky rány, ale musíte tam krosnout a ten cross vás většinou stojí nějakou damage nebo nějaký HPčka, ale díky tomu, že on tam crossuje, tak oni se soustředí na něj a ne na mě,
a já můžu úplně bez problému přijet full HP. Tamhle prase, který je otočený bokem, bohužel děloskara, jako prostě není to ono. A tyhle ty věci. Nějaký spod do Conquerora, no a tady samozřejmě chci toho Kranwagna dopnout, tak aby se nedostal do nějaký další Haldon pozice, který by nás mohl otravovat. Ten Conqueror dostával z midu a dostává dál, takže samozřejmě nemusím nic extra hrotit, ale vystřelil, takže si říkám OK, dám mu jednu a ten náš Conqueror dopne. Tady jsem měl trošku štěstíčko, on mě dal za nula. No a vidíte, že už v tenhle ten moment ta hra vypadá velmi vyhraně, proto jako říkám, že to není až tak moc o taktice tenhle ten replay, ale je to takový hrozně, mně se ta hra hrozně líbila a udělala mě radost, když jsem ji dohrál, proto vám ji chci ukázat i tady. Samozřejmě tady si musím dávat pozor, když na vás kouká dělozy, jak pan Zraje stál, tak úplně nechcete být na tom místě. No ale vzhledem k tomu, že jejich tým nemá skoro žádný map control, kromě jejich báze, tak já už si tady můžu dělat plus minus, co se mi zachce. Samozřejmě viděl jsem estovku na tady tom nájezdu, takže primárně co mě zajímá je právě to kilo, případně to PZ-ko. No a když se zajedete tady sem, tak můžete mít tady na tu bázi, anebo takhle krásně toho kila do boku. Zase radši to doměřuju, u toho kara je to vždycky jednodušší a lepší to doměřit. Takže dvě rány do estovky, všimněte si, že jsem pořád full HP, za to mě ani nic nevystřelilo, jedna rána do toho konga, která šla za nula. A tady se nechávám dobít aspoň jednu, plác ho. No a samozřejmě už teďka ten replay nebude zas tak úplně jako kulervoucí. Tady samozřejmě musím adresovat jeden z těch komentářů. Klidně budu rád, když vy mě dáte vědět. Já jsem si jako vědomý toho, že třeba s tím karem rozhodně ne všechny hry, které vám ukazuju, jsou nějakým způsobem mega jako intense, mega napínavý a podobně. Ale pokud bych vám měl ukazovat jenom hry, které končí prostě 15, 14, 15, 13, tak bohužel vám ukážu jako tak jedno video za měsíc, možná dvě. Snažím se jich dělat co, jako vybírat co nejvíc z těch napínavých her, ale ne vždycky to jde. No a tady právě v tenhle ten moment, jenom bych tady k tomuhle tomu, já jsem chtěl říct ještě jednu věc, chtěl jsem říct, ať mě klidně napíšete do komentářů, jestli chcete, nebo chcete, jestli je lepší dělat víc videí, kde třeba ty hry nejsou tak kvalitní, nebo méně videí, kde jsou kvalitnější. Pro mě ta hra, pokud je výsledku je fakt dobrá a cítím, že má nějakou přidanou hodnotu, tak vám ji chci ukázat, takže proto i třeba vidíte tuhle. No a samozřejmě není žádná medaile za to, že vydržíte celou hru full HP, to znamená, někdy zastává moment ty HPčka využít a přetavit je v to, že někam najedete, necháte se trefit a za to, že se necháte trefit, tak vystřílíte vy váš vlastní klip. A ten moment je přesně tady, takže PZ-ko. Bohužel jsem zbytečně čekal na tu jednu ránu a mohl jsem dělat tohleto. On je natočený z kopce, já si nevím, kolik tam je efektivního pancíře, ale tam není ze stolik, tam je něco přes 200. Já jsem přímo proti němu, takže 3 rány do PZ-ka, zase mám dostatek HPček na to, abych se teďka nechal znovu trefit. Můžu mě zapálit, to by mohlo být problém, ale nestala se ani jedna z těch věcí a to z toho důvodu, že to PZ-ko dopnul naše Kongo. Já jsem záměrně nechtěl střílet toho focha, bylo to jenom 200 HP a chtěl jsem si nabít aspoň dvě rány. Takže chtěl jsem mít aspoň dvě, abych dal 800, že kdyby vystřelil toho focha za 260, tak teďka budu mít jenom jednu. No a když jsem se podíval na minimapu kolem sebe, tak jsem si všiml, že není tady úplně nikdo, kdo mě mohl vyžrat tu damage a proto jsem si počkal na 3 rány a dávám je ještě tý 780. A opravdu se podařilo dát fullovej klip. A ještě tady nej narazil a hra teda končí 15-7 rozdílem 10 000 HP, takže samozřejmě ta napínavost tam úplně nebyla, to uznávám. Každopádně je to 10 000 kombinovaná damage a myslím si, že ta hra byla zahraná fakt přesně tak, jak měla. Je vždycky dobrý kalkulovat s nějakou agresí a naopak kalkulovat s tím, že někdy musíte být pasivní. A dle mýho názoru ten největší rozdíl mezi těma dobrýma hráčema a těma úplně nejlepšíma hráčema je to, takovýma těma lidma, co dokážu dávat třeba 5 000 average na tancí, je to, že ty úplně nejlepší ví vždycky a nedělají skoro žádný chyby v tom, kdy být agresivní a kdy být naopak pasivní. A myslím si, že mně se to tady v této bitvě povedlo úplně nádherně a ukázali jsme se, jak si hrát pouštní řeku ze západní strany
na podélkáčkový linie. Určitě vždycky je potřeba začít nejdřív na té svojí duně. Je úplně zbytečný pušovat hnedka k tím. Je to, že pojedete hnedka na E2, k ničemu extra nevede. Je dobrý zůstat na tom káčku, počkat si na té duně, podívat se, co se děje, dát rány na střed. A když uvidíte, že tady není moc odporu, třeba se spotou jejich heaviny někde na severu, nebo tady na bázi, nebo něco, nebo třeba na midu, tak potom můžete pokračovat tak, jak jsem to udělal já. Samozřejmě nutno dodat, že ta taktika funguje primárně s tankem, který má sklopení děla a který má i nejlíp nějaký pancířevý žip, což Karo má. Takže tolik asi k taktice, no a já vám teda ještě ukážu screeny. V podstatě nebyl tam žádný blind damage podobného, takže 2000 spot 8000 damage a 3 killy. Bylo to M-ko, velká ráže a spojenec, takže nahitoval jsem toho dost, ale nedopnul za stolik. No a tady teda XP 1448 Pace XP. Tak jo, to je asi všechno, tímhletím se s váma asi rozloučím, co se týče Karo gameplaye, protože už tam žádný další nemám. Ale mám pro vás, nebo ještě nemám, ale budu točit další videa různých komentovaných replayů s jinýma tankama, takže teďka si můžete těšit na nějakou lehčí nálož videí na YouTube, mám jich připraveno, nebo budu mít připraveno docela hodně. Takže doufám, že vás to bude bavit a samozřejmě plynule najedeme potom na ty metka v kostce, které budou někdy během září. Tak jo, ode mě všechno, se na vás Karo, tady tato série videí s Karem bavila a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího. Mějte se a čus.